Oldo, jak to líbí, tady ten sestup, že do té vody. Olinku, ty jsi zlato, ty plaveš, on plave, ty jsi zlatíčko. A Frigo, řeš? To jsem si vůbec nemyslela, že Olda bude chtět jít někdy do vody, víš? No. A Frigo řeší pěnu dní. A marouny. Tak je to, tak Olda plave, jo, tak Olinek plave. Tak plave ve vodičce. Jejda, ten je hodný, ten je hodný. Ten je hodný. Tak plave. Friginku, Friginku, Frigo, co to tady máš? Je to pěna, že? No jo, pěna.